montáž žetonového sprchového automatu. Montážní rám vyšroubujeme z panelu a vyjmeme. Nastavíme rám do požadované výšky. Vyvrtáme otvory pro hmoždinky. Osadíme montážní rám sprchového automatu pomocí vrutů do hmoždinek ve zdi. Do přívodních trubek vody s vnitřním závitem zašroubujeme rohové ventily s filtrem, které oblepíme těsnící páskou. Připojíme přívodní kabel 12V 50 Hz na připojovací svorkovnici. Proplacený provoz musí být napájecí napětí přivedeno na žlutý a zelený vodič. Modrý vodič zůstane nezapojen. Pro neplacený provoz musí být navíc propojený zelený a modrý vodič. Napojíme sprchový automat na přívod vody pomocí ohebných hadic. Hadice označená červeně musí být připojena na teplou a hadice označená modře musí být připojena na studenou vodu. Vývody ventilů musí být otočeny tak, aby nedocházelo k lámání přívodních hadic. Panel nasadíme a zajistíme vyšroubováním šroubů z kotevního rámu. Zapneme napájecí zdroj ZAC 12V 50 Hz. Zkontrolujeme funkci sprchy a podle potřeby nastavíme dobu tečení vody. Nastavování doby sepnutí výstupu musí být prováděno v placeném režimu žetonového automatu a lze ji provádět pouze do 20 minut po zapnutí napájení. Potom je nutno vypnout a znovu zapnout napájení. Přiložíme magnet pod vhazovací otvor pro žetony a posunujeme jim směrem dolů. Sejmutí magnetu je indikováno současným rozsvícením všech diod. Po požadovaném čase znovu přiložíme magnet. Nelze nastavit čas kratší než 10 sekund. Po opětovném oddálení magnetu automat přejde do režimu provoz, blikají 3 diody a na automatu je nastaven čas tečení vody, rovný intervalu mezi prvním a druhým přiložením magnetu. Doby pauzy nastavíme stejným postupem jako nastavení času tečení vody, ale nastavování musí probíhat v neplaceném provozu. Pokud je nastavený čas pauzy menší než 10 sekund, nastaví se automaticky nulový čas a vodu je možno kdykoliv pustit.